Ani Dušan Uhrin mladší, Miroslav Koubek, ani Karel Krejčí, Roman Pivarník a ani Zdeněk Bečka. Dlouhodobého nástupce po Pavlu Vrbovi našla Viktoria Plzeň v Pavlu Vrbovi. 53-letý kouč se od nové sezóny vrací na západ Čech. Kvůli milovaným viktoriánům odmítl i nabídku pražské Sparty. Musím uznat, že jednání se Spartou pro mě byly vážný a hodně si to vážím, ale nakonec jsem se rozhodl pro Plzeň a dnešním podpisem tam jsem to vlastně ty jednání další uzavřel. Dokud tady byl hlavní trenér Roman Pivarník, tak jsme tyhle rozhovory nikdy nevedli, ale řekli jsme si, že konec dubna je prostě nějaký termín pro to, kdy Pavel měl jako prioritu zahraničí, my jsme to respektovali, bylo to jasně domluvený a pak v podstatě jsme vedli v průběhu toho dubna normálně naše kamarádský povídání. Čo jsme se kamarádi. Jak říkal Adolf Šádek, už jsou zase kamarádi. Tak, no a... On se bál. Cože? Šádek se bál přece. Kdyby šel do Sparty, tak on říkal, že vytrhne ten strom. To je pravda. V tom parku. Tak teď to dobře dopadlo. Že mu vytrhne ten strom, proto šel do Plzně. Ty se možná vracíš taky. Ten strom se bál, to je pravda. Tak to dobře dopadlo i pro strom, i pro Plzeň. Dan se vrací taky možná. No to nevím, vracíš se taky tím pádem do Plzně. Já tam žádný strom nemám, A je to možnost. Se takhle protahovat, ne? Že my jsme zase, ještě nejsme takový kamarádi. Je to možnost, nebo ne? To se ptáte blbě, jako. Jo? No. Pořád bez angažma a pořád nemáš ani žádný směr, kterým by ses... Nějaký směr už jako trošku mám. A je to plzeňský směr taky? Zatím nejsme takový kamarádi. Jo, zatím nejsme takový kamarádi. Dobře, ale plzeňský prostředí znáš dokonale. Čím si myslíš, že to je, že, jak bylo řečeno správně v příspěvku, Plzeň konečně našla nástupce Pavla Vrby v Pavlu Vrbovi? Že nikdo jiný to nedokázal, přestože ty tituly se tam získávaly v poslední době. Tak proč ten Pavel Vrba je pravý a nikdo jiný to tam nezvlád déle? Tak to se uvidí, jestli bude teď zase ten pravý. On byl jednou ten pravý a to, co se stalo jednou, neznamená, že se stane podruhý. Samozřejmě tím, co on tam dokázal a jaký úspěchy za ním stojí, tak logicky Plzeň čáhla po něm, protože věří, že se to zopakuje. Co na to Sparťani? Budou to mít ještě těžší než doposud, když se tam vrací Pavel Vrba do Plzně? No, to nevíme. Pro nás, viď, ano. Je důležitý se umět poprat sami se sebou. Hlavně teď. Docela tradičně. Dát to dokupy. Těším se na konec sezóny na nějaký změny, protože doufám, že nastanou nějaký luftík takovej. No a pak teprve se budeme ohlížet za sebe. No a mrzí tebe jako fanouška Sparty, že Pavel Vrba nebude trenérem Sparty? Protože i Pavel Vrba přiznal, že ten zájem a ta jednání byla velmi vážná. Nevím. Čestně prostě. Řekni to. Chtěl jsi ho jako trenéra? Hele, myslím si, že jsem ho nechtěl jako trenéra. A má to tady. No. Takže tě to nemrzí. Cože? Takže tě to nemrzí. Nemrzí, ale mám v hlavě takový zadní vrátka. Červíček. No, červíček, co kdyby, až se něco nepodaří za půl rok, nebo to, až budeme, tady sejdeme v září, v listopadu, a budu říkat, sakr, možná kdyby tam ten Vrba byl, víš, tak tohle, no, ale jinak obecně... bych si nepřál, aby trénoval Spartu. Horste, byl by to pravý trenér pro Spartu v téhle době? To by se ukázalo, ale je to asi pro něj správné řešení, že se vrátil tam, kde vlastně ty úspěchy měl. A byla tam ještě hezká věta, pan Horvát. Tak jsem zvědav, co bude s panem Horvátem, jestli bude v tom realizačním týmu s ním, protože on si bral sebou toho, který mu naslouchá nejvíc, a to je Ficel. Tak jsem zvědav, jak to tam vlastně postaví, protože... Pan Ficel. Protože... To je právě možná Dušan. možná dokonce Dušánek a pan Horvát je teďko na druhé straně řeky. To je kapitán Ficel. Protože víme, že Horvy vlastně tomu svou tak nějak držel, když tam byl ty, že jo. Teďka je už v jiné roli, takže uvidíme.